Favi.cz, vyhledávač nábytku a dekorací. Zařizujete si bydlení nebo si jen chcete udělat radost? Už nemusíte procházet všechny obchody. Jděte na www.favi.cz. Největší výběr nábytku a dekorací. Ověřené kamenné obchody a e-shopy na Favi všechny pohromadě. Vybírejte krásný nábytek i dekorace z pohodlí svého domova. A máme i opravdové slevy. Sedačku nebo stůl, povlečení nebo lampičku, všechno najdu za chviličku. Favi.cz, vyhledávač nábytku a dekorací. A máme i plno inspirací.